Zdravím všechny pařeny, tady je Michal Nebodast, vítejte u dalšího dílu. Dnes je na gameplayu na The Binding of Isaac Rebirth a já jsem si uvědomil, že musíme udělat spousty challenge, abychom si odemkli spousta itemů a ty itemy potom získali. Takže dneska máme slow roll, wow, máme Polyphemus, máme piercing střely a máme zrcadlo, takže ty střely to vrací k nám zpátky. Wow, a taky bych pravděpodobně měl... Wow, my máme silnou damage. Velkou damage, ne silnou damage. Což mě jako rozhodně nevadí, jo? Bombs are key. Tak to jsem nechtěl. A tohle, to jsem taky nechtěl. Takže se nepodíváme tam do té jedné truhly. Nevadí, ale když nic jiného, tak máme dva klíče aspoň. Já si nechám. Já tu kamennou truhlu nepotřebuji. Mám takový pocit, že... Víte co? Modrou skálu chci. I když mě to stojí tolik... Ne! Já nejsem kouzelník. Nejsem. Kolikrát vám to mám říct, že prostě nejsem. Ne. A pojď. Yes! Umři ho. Vezmeme si Cube of Meat. Vezmeme si tohle. A jdeme. Jak třeba máme tolik damage, když máme jenom Polyphemus a Mirror a Cupid's Arrow, nebo jak se to jmenuje. Neměli bychom mít míň? Nebo jako ne míň, podívejte, to je nějaký... No asi je to prostě v rámci toho runu nebo něco podobného. Já těmhle věcem nerozumím. Tak vem si další bomby, protože těch není nikdy dost. A, no, když tady máte tolik modrých skal, tak jich nikdy dost není samozřejmě. Small rock? Ne, small rock nepotřebujeme. Hlavně, že se nám z toho vrátila ta bomba. To je důležitý. Hop. Hop. Tohle se mi bude líbit. Akorát si připadám, jakože je to možná moc silný. Vám se to nezdá? Mně se to totiž zdá dost silný. A třeba to, a tohle je ještě větší damage, fajn, proč ne, tak je to HP upgrade samozřejmě. Fear shot, proč ne, a ještě větší damage. Dvě modrý srdíčka, wow, to vypadá jak malý meteory. To je úžasný, nebo meteority. Jeden z těch dvou, jdeme dál, do curse mu nepotřebuji víc. Víc damage už ani nechci, to by bylo úplně trapný pro všechny zúčastněný, kdyby museli podstoupit víc damage. Tak, já vím, že bych si tam ty bomby mohl vzít, ale... mě se nad tím nechtělo trávit často. Nebudu vám lhát, tak to prostě je. Hop, a ne! Já jsem měl moc to, moc malou frekvenci střední slos mám. Tam bych mohl a asi tam i eventuálně půjdu, ale ne... Teďka, hnedka, víte co, já zkusím udělat co nejrychlejší challenge to půjde. Uvidíme, jak dalece nám to půjde. Zatím jsme měli tu minulou, proč jsem si nevzal tady to. Tu minulou jsme měli opravdu, i když tu předminulou jsme měli ještě rychlejší. Dobrá. Já pošlu sem bombu a získám small rock, což je ještě větší damage. A tady je další modrý srdíčko, jako kdyby prostě ty srdíčka pršely z nebe. A teď můžeme i tohle zabijeme skoro na jednu ránu, což znamená na dvě dostaneme super bandage, což je naprosto skvělý item. A půjdeme dál, tohle bude opravdu rychlovka. A mě to nevadí, já mám takovýhle moc silný runy rád. Mně se za to hraje celkem fajn, takový pohodový člověk si odpočíne a pocítí tu sílu, která mu dříme v prstech. Tak. Ne nikde jinde, prosím vás. V prstech. Hop. A ne.
Myslím, že mě Cube of Meat možná i zachránila před ztrátou jednoho celého. To je takovej nezvyk, když oni se odsaď můžou dostat pryč. Vážně jo, já jsem si zvyklý, že tam zůstanou, já se tam pěkně na to, jak se tomu říká, na... namířím, tak. A eventuálně zabiju, eventuálně je zabiju, ale ono ne. Oni si prostě vyskočejí ven, neberou na vás ohledy a myslí si, buchu, jaký to nejsou drsňáci. Blbí kýpři, nesnáším. A, neznáme? Poznáme. Puberty. Tak, to ne, že by mi to nějak zkazilo náladu. Ba naopak, spíše mi to tak nějak jedno. Já ztratím na Hollowovi dvě srdíčka. Vážně? Ach jo. Hop. Hop. Víte co? Já si to klidně vemu. Naše mouchy budou dávat obscéně velký damage. A tím obscéně myslím obscéně velký damage. Možná až obskurně velký damage. Až takhle daleko půjdu. A řeknu, že obskurně velký damage. Depths XL. To bude celkem rychlovka pravděpodobně. Hop, když teda se nám podaří aspoň jednou jít správnou cestou. Že jo, což asi nehrozí pravděpodobně. A já si tady mezi tím budu sbírat mouchy, které se zabijou o nevinný tady ty rytíře. Tak. Protože tady ty se jmenují Knights, nevím proč, ale jmenují se tak. Tak mouchy, sněste je. Tak já bych tam rád vystřelil, jenže moje frekvence střel je tak hrozná, že se mi nechtělo tam tak dlouho čekat. Zkusíme získat modré srdce a získali jsme ho, ale nepotřebujeme ho. To tam mám jenom pro strýčka příhodu. Kdyby náhodou se rozhodl, že přijde. A že potřebuje modrý srdíčko. Hop, tak. Budeme mít takovou armádu, když těma pokojima budeme procházet jenom na slzy. Tak. Což vypadá, že se nám zatím docela slušně vede. Hop, jo. Tenhle boss nemá vůbec žádnou šanci. Vůbec žádnou šanci. Já si vemu tohle, shot speed up a hlavně tears up, ten jsme potřebovali. Nemyslím si, že bude přímo nějak extra znát, ale to nevadí. Jo, aha, tady už je máma. A to je naše trofej. 7-8 minut. Tak to byla vážně rychlovka, no a tady mi ani nic nestojí za to, abych to vzal. Tak jo. Proč ne? Tohle byla dobrá challenge. Nezapomeňte hodit videu like, samozřejmě jako obvykle, pokud se vám líbilo, i když lajky normálně nedáváte, nebo tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, a vám moc děkuji, že jste si dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.